Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replay a dneska to bude se strojem K21. Uh, ruskou, ruskou devítkovou prémiovou zásobníkovou hevinou, uh, actually jediným, jediným ruským high tier zásobníkem ve hře zatím. Uh, Rusáci prostě vlastně nemají autoloadry. Tenhle ten stroj uh, je velmi, velmi dobrý, hnedka za chvilinku si vysvětlíme proč. Uh, povedla se mi před pár dnama na streamu tady ta bitva. Uh, která je docela dost zajímavá svým průběhem a krásně je tady demonstrováno síla toho tanku. Uh, hnedka, hnedka, si povíme, v čem ten tank vlastně je dle názoru tak dobrý. Uh, by the way, z boku, já se si to nikdy nevšiml, z boku vypadá malilinko jako TVP, z tohoto úhlu, z trošku představivosti, vypadá jako TVP. Tak, uh, co dělá K9 jedničku uh, tak dobrým tankem? On ve skutečnosti dřív vůbec jako moc dobrý nebyl, já když jsem ho kupoval třeba dva roky zpátky, tak uh, neměl alfa damage takovou jako má uh, neměl uh, myslím si, že reload takový jako má, gun handling a prostě celkově ten tank nebyl jako vůbec, vůbec daleka jako nějak dobrý, spíš, spíš jsem tenkrát ty investice docela litoval um, co se změnilo a při už docela dlouhou dobu zpátky, ten tank dostal uh, buff, alfa damage z 310 na 350, což uh, ve výsledku má za následek, že máte barst tisíc protože máte třikrát 350 zásobník, což je velmi příjemný. Dělá to fakt rozdíl. Máte velmi nízký reload. Já tam vozím kalibrovky a nabím 16,3, což je na 1050 barst docela, docela jako si myslím hodně slušný reload. Kalibrovky proto, protože zásobník a prostě já na zásobníky kalibrovky prostě vozím, mám takhle 260 mm nápečku 341 na heatu, což je mňam, nemám problém s žádnou desítkou. Uh, Interclip je třeba půl vteřiny, což je, což, což, je trošku delší, ale já jsem tak nějak zvyklý z krana, takže mi to absolutně problém nedělá. Uh, další výhodou tady toho tanku je pohyblivost, ten, nebo respektive maximálka, ten tank si drandí 40, Nejste úplně jak hrozně pohybliví, velmi pomalu se otáčíte, hrozně pomalu se vám točí tureta, ale máte tu maximálku, máte 7 stupňů deprese, což je úplně v pohodě hratelný, a máte velmi zajímavý troll armor. A vlastně zepředu ta věž má předu nějakých 220 mm, a vidíte, jak je prostě úplně šíleně, nevím, zaoblená ví co všechno. Takže uh, ta věž dokáže obouncovat, samozřejmě sem do těchto rovných míst, když máte pene, jdete probít. Vrchní plát je v podstatě auto bounce, obrovský úhel, velká vana, velký spod bacha na to, ale máte boky, které jsou spaced armor. Uh, když se správně uhlujete, tak dokážete bouncovat a máte tady to přední napínací kolečko, který je strašně moc troll a velmi často do něj neprochází damage a špatně se trekuje ten tank. Uh, to znamená, že vy tím kolečkem můžete jako potankovat hrozně moc rán, když budete ten tank hrát aspoň trošku správně. Uh, dobrý, jsme na, map, jsme, jsme, na námořní hranici v desítkovém matchmakingu a já jako samozřejmě jsem se rozhodl jít na mid, protože mid je prostě vždycky klíč na této mapě, uh, díky nástřelu, což v, tady bude krásná ukázka nástřelu, beď jak výborně v keři spotí a já se tady teďka stoupnu za něj, vidím tady S7 pětku, Uh, a VKčko a začínám střílet. Uh, tady mám hnedka první ránu zadarmo. Čekám, jestli píkne ta VK. Uh, tak nějak doufám, že jo. Nabím si hít, ale 341. opravdu není problém, takže tady dávám si hezky. Uh, tři rány ze tří na začátek. Vekáčko mě bouncelo, můžeme se podívat kam. Upřímně uh, to nevidím, nevidím, to je asi jedno. Uh, a teďka stalo se úplně to, co jsem čekal, to, co se stane vždycky. Spodnetek krosující heviny a metka, metka budou tadyhle uh, nahoře. Já jsem tady chtěl dát detrack tomu STBčku, což se mi bohužel nepovedlo, ale aspoň jsem mu dal vykřičník, takže aspoň něco. A čekám, uh, prase, není nic jednoduššího, než mu poslat ránu, a uh, tady druhou. A teďka to prase si zapamatujte, to prase si zapamatujte. Kde on je, kde on je. Uvidíte, potom pochopíte. Já, jelikož mám velmi rychlej, velmi rychlej, čas nabíjení, to zásobníku, tak tadyhle už mám nabito, chtěl jsem sesekat, chtěl jsem sesekat tu veku, bohužel jsem jí bouncnu. A tadyhle jsem se nějak nemohl najít ránu na to typa. A vidím, že my jsme docela v obklíčení, naši jako padají jak hrušky. Když se to pozastavíme, tak předtím, než umřel ten baťák, tak máme centa na ránu, standarda na dvě, stable na tři ten byl na ránu, to prase taky nemá HP. A já jsem jediný, který si tu nějak drží prostě svůj HP pool. Já jsem zatím furt full HP. Bude se mi to velmi hodit. Už mám 2100 damage, jakož to je zásobník, tak jde s letím tankem naskakuje velmi rychle. A začínáme teda prohrávat. Už to je 0,2, 0,3. A já teďka furt tak nějak jako čekám. A teď jsem si řekl, OK, uh, to VKčko ujíždí, Odchytl jsem se v netbalkách, dal jsem mu jednu ránu a teďka tady budu čekat na pík dead stary. Uh, já jsem, asi to není úplně chyba, že jsem tady čekal. Teďka vystřelil, takže instantně si dávám uh, instantně si dávám clip reload a musím pušnout pod něj, protože uh, Oni taky už nemají moc HP, či, když se na to podíváme. Nahoře, nahoře je to prase, uh, to ST-bot je na clip. Mm, ta S75 je na dvě rány. A, ale ta stára, ta má, ta má přes 1100, což, což na, jako na klip nedám. Ale díky tomu, že má 7 stupňů deprese, tak se mi tady podaří jít dát full clip, aniž by mi on cokoliv udělal. A teďka musím velmi rychle couvat. Musím couvat a doufat, že mi nesně nedá tu ránu. Couvám, couvám, on naštěstí mi snul. Naštěstí mi snul a tím pádem já vím, že on je teďka mrtvej protože já díky tomu, že fakt velmi rychle nabím. Uh, tak už mám skoro nabito a uh, STBčko dopíná. No nic, situace je teďka 2v4 a a a, a to naše STB je one shot. Oni mají S75 na dvě, Veku na dvě, to prase nahoře a ještě někde je jejich STBčko. A tady uh, bude vidět jedna struggle, please delete fucking lucky asshole. Pay to win, ok, ok. Já, já ve hře mám vyplay chat, takže tuhle tu zprávu jsem, uh, jsem nikdy neviděl, teď vím byl první usměvný. Uh, tady jsem chtěl říct, že tenhle ten tank má jenom 10 stupňů elevace nahoru. Může vám to někdy dělat problém, že to dělo prostě nezvednete. A trošku jsem tady stragloval, když jsem byl tady, tady, na tom kopci, zvedl na, na, tu SM5. A teďka se dostávám do 1v4 situace, uh, pro moje štěstí dva tanky už mám na ránu, to prase je někde nahoře a ta veka na dvě. Tak podíváme se, jak si, uh, jak si s tím letím poradím. Koukám, že enemy stára byla docela toxic. Hold, nevím, nemá hrát prostě špatný tank. Uh, musím teďka začít dopínat ty tanky. Všiml jsem si, že něco projelo kepem a myslel jsem si, že stínu zabít tu S75, než mi to este... protože mě je že to je to ST, který, který, droplo tady z toho, tady z toho balkónu, to takhle teďka jede přes ten kep, a píkne mě tady. Uh, ta SM5 mysnula a já ho teďka musím, musím zabít. Bohužel, uh, on se tady nauloval, já jsem si pro jistotu musel nabít gold a tím pádem jsem ho nedal na ránu. Teďka ho dopnu. Bohužel jsem ho bouncnul. Unlucky, tady unlucky. Naštěstí to STB. Uh, to zarálo ST to zahrálo špatně. Uh, overextendnulo to tam na mě a nestilo zajet. Uh, takže já ho dopínám, už mám 4400 damage. A prostě ten reload je nesmysl. Uh, Někteří hráči vozí, vozí ventu, uh, což asi OK, uh, to DPM-ko na to, že to je zásobník, pak fakt bude jako ještě o něco lepší a celkově ten tak bude v bitvě performovat líp, ale já jsem prostě na zásobnících za stánce kalibrovek. Uh, na druhou stranu nevozím kalibrovky na ničem jiným, kromě té 22 než na zásobnících, takže this is how I play, já hraju kalibrovky, doporučuju kalibrovky, ale i to samozřejmě na vás. Ví, vím, že ta VK je někde tady, protože tam naposledy svítil, což se taky potvrdilo, já se tady krásně přes doměřuju, vidíte, že to dělo má nejen, že má depresi, dpm penet alfu, všechno, dobrý barst, ale máte i docela dobrý gun handling. Uh, například v porovnání s 520, kterou jsem teďka na streamech hrál docela dost, snažil jsem se zvednout staty na 3000 průměr, což se mi povedlo naštěstí, uh, tak ten gun handling je skvělej, když doměříte, trefujete, kruh je malej, i když stočíte pod voskem věží, tak ten kruh furt není zas tak velký. A na, teďka to bylo krásně vidět na tu veku. No a teďka vlastně poslední, co zbývá, je to prase. Uh, mám tři kily z 1v4 situace, teda 1v1, jedna jedna, a já teďka samozřejmě to budu hrát opatrně, protože nevím, kde to prase je. Ale já bych vás unudil k smrti, já vám to posunu. A to prase bude před. Jak jsem vás upozorňoval na začátku videa, pamatujte si to prase tak ten týpek prostě stál na tom stejném místě úplně celou bitvu. Takže já jsem si pro něj jenom dojel. Dal jsem si svůj čtvrtý kill, vyhrál 1 ve 4 koloba na 4991 damage a myslím si, že je pěkná ukázka K9 jedničky. Uh, rozhodně ze všech čtyř devíti ze všech čtyř devítkových premiáků, což je pětpětáčko KPF, tohleto a ani k třicítka, tak je tohleto nejlepší a fakt si to doufám tvrdit, že to je asi nejlepší devítková hevina po Emilovi, protože Emil je prostě... Ale, ale je to fakt strašně dobrý tank a kdykoliv bude, bude za goldy, tak velmi doporučuju koupit, protože, protože je to fakt kladivo, který odpustí, není, není zase tak těžký s ním hrát a máte potenciál mít fakt krásné hry. Byl to M-ko válečník a Kolobanov a Reaper, protože uh, všechny ty čtyři kily byly, byly, na jednu ránu, že ta s 5 na ránu, STBO, VK a pak to prase, takže krásný Reaper, 15 18 base expů, potal jsem tým. Nebyl to žádný jako kulervoucí damage, kvůli tomu jsem vám tu bitvu neukazoval, spíš jako kvůli tomu průběhu, tomu konci a hlavně jsem chtěl pokecat o tom tanku, protože tenhle tank si myslím, že je strašně moc nedoceněný. On tím, jak je v očích lidí braný, že to je odpad, protože byl odpad, tak uh, už to odpad není. Tak aspoň teď to víte. Uh, efektivita střelby 20, 19, 16, nějaký rány tam neproměnili, ale ne, že by to asi úplně vadilo. Jelikož to je prémia, koukneme i na kredity, vidíte, že to něco vydělá. Neměl jsem zaplý žádný boostery, tohle je čistě jenom s prémiovým účtem. Docela, docela uh, i pěkný, jako čistý, čistý peněže, takže, takže tak. OK, hele, tohle to byla K9 uh, budu moc rád, že mi do komentářů napíšete váš názor na tenhle ten tank. Uh, taky se moc krát poděkovat všem členům tady toho kanálu za podporu. Uh, moc si to vážím, guys, už je vás tady. 114 nebo 115, což je, jako vy, vy to furt zvedáte, moc krát vám děkuji za podporu. Pokud byste i některý vy nečlenová chtěli podpořit moji tvorbu, můj kanál a celkově tady ten content, který pro vás vytvářím, tak rozhodně doporučuji navštívit odkaz, vid uh, popis videa a hnedka první odkaz. Když rozkliknete, dozvíte se všechno o členství. Předem vám moc krát děkuji za podporu. Tak jo, nezapomeňte hodit like, pokud se vám video líbilo, odběr, pokud neodebíráte, uh, napište mi komentář o tomhle tanku a mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, za se mějte, užijte si nový intro, outro, sorry a ahoj.